Všechny vás zdraví štěně Border Collie u dalšího videa. Zdar, nedávno jsem vás na YouTube v komunitě prosil, abyste mi napsali co nejvíc kreativních úkolů, abych si z toho mohl složit nějaký zajímavý den. Protože poslední dobou je pro mě největší odvaz na když s takovým množstvím papíru. Když pominu úkoly typu ser na random lidi z okna, nebo jeď do Brna s vese metrem, tak tam byly i relativně dobrý úkoly. Každopádně, když jsem se nedávno díval na podobný video od jiného youtubera, jeho video se jmenovalo nejšílenější den v mém životě. Máme jít prostě z domu normálně po schodech, anebo máme vyskočit z okna. No a já to svoje můžu pojmenovat maximálně takto. Hned vám řeknu proč. Ráno mě vzbudil ten nejodpornější song, co tento svět vysral. Víte, co jsem chtěl udělat? Jo, jmenuji se Matěj a jo, tento song jsem na základce slyšel jenom 872krát. Pak jsem si teda udělal kafe, abych se naladil na nějakou tu pozitivní vlnu, ale samozřejmě jsem nestíhal a abych stíhal následující úkol, musel jsem kafe vyfasovat sebou. A ten úkol, kvůli kterému jsem tak nekřesťansky brzo vstával, zněl: jdi se podívat na východ slunka. Jenže tím, že jsem nestíhal, jsem neřešil kam jdu a prostě jsem vyběhl na nejbližší vysokopoložené místo v okolí. Jenže to nejbližší místo bylo přímo u kravského hnoja. Dobrý, až na ten hnůj. Takže já jsem šel poprvé v životě cíleně sledovat východ slunka a viděl jsem ho přes hnůj. Než jsem se vůbec stačil zpamatovat a vyrovnat se smradem, slunko už bylo tak silný, že se do něho nedalo čumět. Do toho se nedá dívat, já už jdu. Jo, jinak měl jsem tady tu A4 zhruba s 19 různýma solidníma úkolama, takže jsem si to pak generoval. No a dál mi vyšlo, jdi k nejbližšímu rybníku, ulov tam rybu a udělej si ju na snídaní. Jenže protože se bojím porybního a žádnej rybník v okolí nevypadal jako soukromý revír, a k tomu všemu jsem ještě rybařil jenom jednou v životě, rozhodl jsem se improvizovat. Vím, že bych mohl rybařit rovnou v kaluži, ale výsledek se aj tak dostavil do 2 minut. No dobře, do 2 minut jsem ulovil klace. Vím, že je to neuvěřitelné, ale zhruba po 5 minutách jsem vylovil 2 krásné ryby. I když jsem lovil v absolutně debilní lokaci a neumím vůbec lovit, tak jsem ulovil 2 čerstvé ryby. Samozřejmě, fotka s úlovkem nesměla chybět. No a upřímně řečeno jsem to chtěl jenom obejít, protože ve finále bych nezabil rybu, ale tohle video, protože bych ji ulovil ještě za týden. Poté jsem úspěšné úlovek z lidu naložil do auta a jel tepelně zpracovat k ohňu. Jenže u ohniště, u kterého bylo odjakživa nějaký dřevo, dřevo nebylo. A tak jsem musel použít už ohořelý polena. A aj přesto, že jsem do ohniště vylil kubíky podpalovače tak, že by z toho chytla i voda, dřevo nechytlo. Vzhledem k tomu, že mi ryba do ohniště zhruba po 15 minutách dokonce spadla, mělo to jediný řešení. Tak jsem to do sebe pak z principu hodil a vzhledem k tomu, že mi z toho bylo špatně, jsem si samozřejmě vylosoval úkol, který to nádherně podpořil. Jdi sekat v zimním oblečení. A to byl zrovna ten typ dna, kdy iPod má svůj vlastní pot. Tak jsem začal sekat. Úkol jsem skoro dokončil, ale pak se vyskytl problém. Na trávníku se objevilo, nevím jak to říct slušně, čerstvý hovno řídčího původu. Tak už je to posekaný teda až tady na to hovno. Vendy, kdo to udělal? Netrvalo dlouho vypátrat viníka. Pak jsem si teda v zimních rukavicách vygeneroval další úkol a ten zněl: pověz se za nohy a zapal si cígo. Upřímně, nejsou zrovna Spider-Man a i když mě v dětství kousl pavo, mě na rozdíl od Petera Parkera zůstal maximálně týden na puchlej prst. A když už jsem myslel, že budu mít klid fyzicky, neměl jsem ho psychicky, pak jsem si vygeneroval úkol: podívej se na celý díl Ordinace v růžové zahradě. Na Netflixu asi nebude Ordinace, že? I když jsem u většiny sledování vypadal takto a bavilo mě to jenom v tuto chvíli, seriál jsem zdárně zhledl do konce. Je pravda, že z toho, že Petru Rychlýmu vypadl před nějakou babou, kterou chtěl z peněženky kondom, si nic neodnesu. Ale aj tak to byla dobrá výzva. Následně jsem si vygeneroval kup bombóny a daruji prodavačovi v McDrive. Tak jsem koupil bombary a jel jsem zhruba 35 km tam a zpátky jenom proto, abych těsně před nájezdem k McDrive zabrzdil tak, že to pohlo s kamerou a šlo ho vidět. Na druhou stranu furt je to lepší než moje předešlý skryté kamery. Tady máme skrytou kameru a jdem na to. A tak to proběhlo. Dobrý den, 2 cheeseburgery. Ještě bych vám chtěl věnovat tohle.
Takže teď mi nikdo nebude věřit, že jsem to udělal, ale ono to do toho dna nádherně zapadalo. Jinak proběhlo to tak, že tam byla zrovna nějaká 15letá holka, kterou zaučovala starší baba. Podle výrazu to byla pravděpodobně její první směna. A jakmile jsem jí dal ty kochina do ruky, tvářila se, jak kdybych jí dal do ruky odjištěný granát. A když jsem odjížděl, slyšel jsem smích. Pak jsem teda jel rychle doma, abych si následující úkol. Pusti večerníček. Jenže zrovna, když jsem přijel, ten prd končil. Dobrou noc. Následně jsem si vygeneroval úkol, skoč do rybníka v zimním oblečení. Kolem naší dědiny je víc rybníků, ale já jsem měl schválně k jednomu, u kterého vím, že nebudou lidi. Jenže já jsem myslel ten den, ne posledních 5 let. A tady bývá vždycky rybník. Protože od té doby, co jsem byl u rybníka naposledy, už uběhlo pár let, jsem při příchodu k rybníku zjistil, že to není rybník, ale že je to hnusná zelená bažina. Vzhledem k tomu, že jsem nechtěl být serap, tak jsem zkusil do bažiny vskočit, nebo spíš vstoupit. Málem jsem si utopil sněhulu a odcházel jsem se sinicama v botách. Když jsem šel dom, tak jsem doufal, že další úkol už bude v pohodě. Další úkol měl totiž potenciál být v pohodě. Kup si první věc, na kterou uvidíš reklamu. Pokaždé, když zapnu televizu, tak tam jsou všude reklamy. Protože ani nezapínu. No a aby to byla samozřejmě sranda, reklamy nebyly nikde. Dokonce ani na Nově. Pak jsem teda čekal 15 minut na reklamy a hádejte, jaká reklama byla první. Na českých silnicích zemře za rok přes 500 lidí. V naději, že mě čeká první příjemná věc v ten den, jsem čekal na další reklamu. A hádejte, co tam vyskočilo. Novou dentální žvýkací tyčinku. Příjemnou věc dostal možná tak můj čokl. Tak jsem zase musel jít 10 km tam a zpátky, abych koupil mýmu psovi něco, co už má. A když jsem dojel dom s tím, že mu to dám, pes samozřejmě nikde, protože naši s ním šli shodou náhod na procházku. To už do toho dna krásně zapadalo, to už tam prostě sedělo. Vzhledem k tomu, že náš pes měl shodou náhod čtěně, jsem se tyčinku pokusil nabídnout aspoň jejímu děcku. Jenže ono je těžký nabízet někomu tyčinku na zuby, když nemá zuby. No a co by to bylo za debilní den, kdybyste neměli sněz něco, učil se vám navalí, sotva se to vysloví. Sněz rajče. Kdysi dávno jsem slibil, že rajče sním za 1000 lajků. Nechci vidět, kolik je tam teď lajků. Sežer rajče, dobře. Velká výzva pro vás. Jestli dáte na toto video 1000 lajků, tak v příštím díle challenge accepted sním úplně celý rajče. Samozřejmě jsem se k tomu nemohl dokopat. Jenže na tomto dnu už fakt nebylo co posl. Nachystal jsem si teda rajče, rozkrájal jsem ho jak svatební dort a vložil do huby první kus. První kus jsem asi po 5 minutách spolkl. Jenže u druhého už se mi stalo to, co se mi stane, když dlouho projíždím trendy. Pak už mi bylo zle, takže jsem nemohl pokračovat. Je to snědal. Vím, že jsem řekl, že s ním celý, ale v ten den mi nebylo souzený cokoliv dokončit. Tak a to už je pro tento den, díky bohu všecko. A já se s váma tady tou nohou loučím. Zdar. We'll be right back.